Takže čau, jsem zase zpět. Ale má taky toho koně jako já. Má 15. Všichni mají 15 koní, mám prostě 13. No takže jsem zase zpátky a je to teda ten... ten Hills. Takže jsem však budu Rebela stejně jak to nevyhraju, takže no problém. A to je super, jakože prostě natáčím přes ten počítačový program, protože přes mobil to bylo úplně pitomně, jak jsem natáčela. To byla pitomá kvalita, bylo tam hodně dislikeů, jsem se všimla, takže úplně úžasný. V jakém bodu groupu. Group 1. Tak musím se zabrečet. Ach jo, to není možné. Já jsem girl 1. A to už začínám ty vody. Jo, dělej, kámo. Jsem poslední, no tak jako, cože. Nám to nevadí. Vždycky to prohraju, že tak jako. Jo, no to vlastně tady je, že jsem taky. To jsem poslední a to mi nevadí, no tak jako, cože. Závod je závod. V reálu bych byla jako úplně poslední, takže. Ne, v reálu bych možná byla tak třetí. V reálu. Ježiš, jak to nechtěli nepřeskočit. To je z toho strašně obávám, že to nepřeskočím, ale já to přeskočím, já jsem prostě borec nakonec. A nebo borec. Radši ten borec. Ne, budu radši ten borec. Co to? Já nesnažím, když mě vyřadí ze závodu, že na to je limit, to je úplně děsný. No tady taky přiběhne zase Ruby Pinkwater. Růžová voda. Takový přemění bych nechtěla mít. Ale tak jako já jsem verlivý pole, že jo, tak jako... To je ještě uchylnější. Whale field. Field je pole, whale je verliva, takže verlivý pole, no to je. Natálka verlivý pole. Lepší příjmení jsem si vybrat. Na Star Stable nemohla, protože tady to je úplně děsný. Ach jo, teď mě všichni magoři světa omeleta předběhnou. Ne, sorry, bývám, neříkám magoři. Ježiš, ne, snažím to, co se hejbou, duchy, nebo ne, strašáky. No, Alba, Moustar. Yes, to jsem si kecela, žvanila až k možný. Alba Lightside. Je to tam nějaká myška Alba Lightside, s kterou jsem točila video. A jinak vlastně budu dělat určitě trička ze Star Stable. Nebo jakože i s Little Pet Shop, kde bych šla z Pet Shop trička. Tak budu dělat určitě. A bude jich teda jenom pár, takže bude jich asi... Ne, já jsem viděla, že se o to seknu. Jako bude jich možná tak 5 nebo to jo. Ne, tak 5 ne, ale prostě bude jich málo. Jo, ne, jakože 300, jako nějaký... To nedělám, já to prohraju. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, blablabla. Teď mám to nepřeskočit. Aha, ne, ale stejně tohle nedám. Nebo dám? Ale nedám, to nedám. Já to nedám. Tady ten to prostě nedám. Ježišimarja! To bylo teda otočit ty zvuky. A tady je ten obchod, tady ty obchody prostě na mosty, to úplně znervozňuje tady ty vozíky. Mami, já teď točím. Tak za chvilku, jo. Omlouvám se, já se budu dívat na nějaký takový horor, víš, jako Frankenstein, takže no to za chvilku začíná, takže já tohle musím 20, 19, 18, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, já se takhle stresuju. 3, 2, 1, boom. Prohra.
A tak jako 15 z 19. To je hodně málo. Ne, to je hodně špatný. Ach jo. Ale zrovna jsem tady, takže jsem... Jo, konečně. Ask Jasper of Karen. Jo, takže jdem k Jasperovi. Ale nejdřív si to vyzvednu poštu. Takže tohle to vlastně zadělám i do toho championshipu, jestli vám to teda vadit nebude. Bude jich trošku víc, teď budu natáčet víckrát ze Star Stable, protože když mám ten nový program vlastně, takže budu natáčet tak rychle a zbysile. Úplně rychle a zbysile. Že prostě Star Stable bude asi vycházet každý den. Nebo 2 díly Star Stable, teda pokud budu mít dovolený počítač, protože já když nosím špatný známky, tak počítač nemám. Tak to je prostě takový obchod, jakože dobrý známky, máš počítač. Takže když to mi palce, psali jsme písenku z matiky. Když to mi palce a dostanu 1 lidi. Nebo nebudu moc hrát Star Stable. To by bylo blbý. Big Six Pumpkins, takže to dáme sem, že jo. No, to hned podle názvu, ale Big Six Pumpkins. To je strašně výhodná ta angličtina, když se naučíte angličtinu. Ale škoda, že prostě Star Stable není v češtině, to by bylo tak superový, jo. A pančelka nám říkala, že můžeme hrát hry, ale jenom se dát do angličtiny, takže mám dobrou výmluvu, když to pro mamku prostě, jako když budu chtít. Ale pančelka nám říkala, že máme hrát hry, aby jsme se nejdřív naučili angličtinu. Ok, například pro Karen, že jo, pro Karen. Jo, Karen, no, tak jako. Že Karen. Karen Blue Rock. Jo, ale tu jsem fakt neviděla hrát dlouho, tyjo. Co se stalo? O, jako, ne, že se něco stalo, ale, nebo to už nehraje, já nevím. Hele, a lidi, ty, kterým je rád 15, ale to mě určitě nikdo nesleduje, tak si nekupuj, tak nehrajte Star Stable, protože když si kupujete lehce, můžete ho hrát, ale některé pak už holky třeba dospějou a nemají na to čas a pak už prostě. Takže to třeba říkám těm 10letým holkám, nebo tak. Ne, nevím, 10 let. Takže ale, já si to říkám. Super, jo, takže tohle my si bychom měli hotovo, takže všechno by se vám hotový. Tohle. Jo, takže mám přijít k Conrad. Ok, takže tohle by bylo asi pro dnešek vše, abych to tady ukončila. Mějte si krásně. Čusák! Čau!